Já vás vítám u dalšího dílu. A už jste lidi u dalšího videa. Takže společný problém. Ne, už nenatáčíme. Já nenatáčím. Já se na tebe budu přes foťák na tebe dívat, no? Ty debile! Jo, Baxi. Vyskočil Bax. Dáš to. To je easy. Vidíš, co já? Jo, pohoda. Je to pohoda, vole. Jaký lešky to je na kole na statek, ne? Tam já nechci jít do pekla. Vidíš to já? No, pohoda. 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 Poprvé, co jsem to dal, pohoda. Pohoda. Pohoda, poprvé, co jsem to dal. Je natáčení. To může být třeba ale od toho okna. Pohoda! Já jsem teď nezemřel, jo? Jenom se to buglo. Mám nápad. Pavle, budeš mě natáčet a já budu hrát na to. Ne. Proč? Počkej. Můžeš začít natáčet? Pavle, půjč, prosím, tak mě budeš hlídat, já ti to neulomím. Ne. Půjč, prosím. Pavle, jo. My jsme dneska šáhli na dádovu kytaru. My jsme dneska šáhli na dádovu kytaru. Učitelka by to měla danou. Benjubi. A my jsme zase zahli na počítačin hlavě. Pavle, prosím, tak mě hlídej, ne. Abych s tím neotáčil. Prosím. Je to na...